Neboj se, já jsem na tebe zvědavý, jaký budeš herec. No ty vole, problém s tím granátem jako není. No vidíš ty vole. Musím si tam nechat tu hůl, no. Proč bys si tam nechával? Ale hej, nechám, ležet, to je jedno. Jí pust na zem a basta fidli, to nikdo neuvidí. Já si poradím, vole. Hele, držte huby, Klapka jede. Už pojď. Guten Reisen! Šmejt! Nazdar! Co ty tady má prdol, vole? Co ty? Bohulce! Čumíš? Co ty tady chceš? Máš gluten? Co? Mluv česky, vole. Co chceš? Česky! Německy! No. Nazdar! No. No. Co chceš? No. Gluten! Šnaps. Píte! Žádný šnaps. Karlsbad ist fertig. Rum ist fertig. Nich? Co potřebuješ? Nízké! Cvečky nichts da. Nichts? Nein? No. Keine Zwetschge. A ty! Sirup. Oh, Kindersirup. No? O? nech tohle ani! No. Ani No. sračky! A co chceš? Jenom... Što to? Što to? Što to? Što to? Was ist das? Das ist eine super Pralines. Spezialis Pralines. Na, já! A gluten? Ukáž! Ne. Ukáž! Zahlen, bitte. Danach Pralinen. Pralinen! Frankfurt! Kafreli? Fein. Mit Soja, Marzipan. Meine! 200 Gramm. Meine! Und du? Du bist fertig. Keine Keine Pralinen. Pralinen! Já jedu. S Tatrou 70. Zachnu! S Tatrou 77 jedu. Žádný Pralinen. Ne! A to bylo špatně nahraný, ty parchantér! A koukej si vrátit, ty parchantér! Žádný Pralinen. Pralinen! I bombe! Ta trejzi, pcinci! Granáty. Ty má granát. Granáty. Dej tam ty granáty, kurva. Alles klar. Tatra 77! Démon! Alles Leben. Čechyš. Total. Ty vole, to bylo... Ty vole, to bylo hrozný, ty vole. To bylo hrozný, vole. Ty vole, já to vím, že to, co jsme natočili předtím, to byl film. A to bylo hrozný. Ty vole, to jim nedáme, kdyby zaplatili, ty. Bouši, až to uvidíš. Bude to Možná budeš rád. Ty vole, já si myslím, že když to někdo natočí, tak se Nikdo nemůže... nenatočí ty vole. Ty, kdo má Takže 70 oni mají tečko, ty vole. jiný Ne, nároky. kluci, vole, jako, jdeme to zkusit, ale já jsem přesvědčený o tom, že Ty to jsi bylo... byl herec. Ty jsi Nebyl, říkal, že vole. jsi herec. Hele, ty se... No, myslel jsem si to, vole. Ale ty jsi se tam sral tou paru. Ty vole, ty jsi měl něco dělat, já jsem ani nepoznal, ani co mohl, Já co ty tady vole. můžu dělat, ty vole. Toč to. Vem si ten granát. Ty vole, práskra granská, ty vole. Pakateš se ty něco, vole, jako... Ty vole. Už to bouchlo, vole. My jsme dali špatný důraz na 7, vole. Nedali. Dneska to byla totální Fraška. fér. Ale víš co, poslat jim to můžeme, ať si říkají, co chceš, vole, i to je.